Nazdar lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a tohle video bude vlog ze zooparku ze Stěžírek. Mám tu dva hosty sebou, čau. Gonzálese a Vítek tamhle vzadu. No nic, my to jdeme objevit všechno. Hele, čumte na toho velblouda. Jo. Už mě jednou dal blout poslím, tak. Fakt? Fakt, ty vole. Měl jsem možnost ho nakrmit a on mi vzal do huby celou ruku. A to byly jako ty velký, jako ještě větší než tohle. No jo, to byly ty velký hovada, no. We'll be right back.
Bylo to tam, kámo. Uzral si z toho vlogu. No, chce žrát chudák. Má hlad. Netuším. Ale podle něj bude mladý, jak je barevný. GG. Ale třeba se naučíš, že já jsem jenom takhle jedno. GG, hele, GG.
No, fajti. Sázím na toho napravo. Já na toho nalevo, má dobře nakročeno. To víš, paním tomu slabšímu. Aha. To je taktika, jo? To už je typičtější barva. To je prostě hovor. Když to jíst nechceš, tak to neházej po zemi. Když to jíst nechceš, tak to nežer. Takže jo, lidi. Tohle bude konec tohoto videa, toho vlogísku. Natáčím to den po natočení a sestříhání, protože jsem se k tomu nedostal zkrátka. Ty cesty a to všechno. No nic, my vám s klukama děkujeme za sledování Instagramy a budou když tak i dole v popisku. Dejte lajky, dávejte odběry, zaškněte si zvoneček, followujte moje sociální sítě a těšte se na další videa, jak bylo řečeno v infu. Díky za sledování a čus!